Pojďme se podívat do dakarského bivaku. Tohle je první bivak v Bolívii, jmenuje se Tupiza. No a kolem celého bivaku je osnatý drát v několika lajnách. A nevím, jestli je to proto, aby se někdo nedostal dovnitř, nebo aby někdo nezdrhnul ven. To už nechám na vašem posouzení. A taky je docela zajímavostí, že místní policisté bolivští tady mají iglu. To jsem viděl snad jenom v Antarktidě. Aby se kdokoliv mohl dostat dovnitř, musí mít identifikační kartu nebo pásku, kterou dá na bráně k identifikaci. A pak se zjistí, jestli je oprávněn ke vstupu, anebo není. Gracias. Jsme hned u vstupu a právě tady se sbírají data od všech závodníků. Tudy musí projet každý. Závodníci získají plán cesty na zítřejší den, tedy nový roadbook, a všichni se zde musí identifikovat. Právě teď vidíte, jak zde přijíždí auto, který je tažený přímo na laně. Často se mluví o písku, který se jmenuje Fešfeš, který jako pudr. V bivaku má každý tým předem určené místo. Jedná se o tým menší či větší. Identifikace je jednoduchá pomocí vlajek, abyste se, když se vracíte do bivaku, rychleji dostali do toho svého domova v uvozovkách, kde se opravuje váš vůz nebo či motorka a nebo čtyřkolka. No a když se podíváme na ty bohatší týmy, tak ty pochopitelně musí řešit i komunikaci s ostatním světem. Na Dakaru se čaruje úplně se vším. Přivezete kontejner, postavíte ho, rozděláte a rázem se z něj stane pneuservis. Tak tohle jsou ti největší pankáči Dakaru. Je to kategorie malé moto. To znamená závodníci, kteří mají jeden svůj závodní stroj a jednu jedinou bednu, ve které si vezou náhradní díly a svoje osobní věci. Jsou tady sami, bez mechanika, to znamená závodí a sami si opravují. A tohle místo, se musím přiznat, mám ze všech úplně nejradši. Tohle je obrovská jídelna pro všechny závodníky a realizační týmy. Po mé levici vidíte informační tabule, kde probíhají všechny aktuální informace, co se týká změny v roadbookích, dále v aktuálním pořadí. No a když se podíváte na to místo, kde je velkoplošná obrazovka, tak tam každý den probíhají briefingy úterý 19. hodiny, kde se informuje o tom, co se děje a co se bude na Dakaru dít dál. Jestliže chcete doma cokoliv vyřešit, musíte na městský úřad, stavební úřad nebo na magistrát. No a ten náš magistrát je přímo tady, tak pojďme se tam podívat. No, nemůže... Why? Jo, prezidento. A zrovna jsme přišli v okamžiku, kdy na našem magistrátu je bolivijský prezident. Netoč, tady to snad všichni poznají, ne? Veškeré oficiální výsledky a penalizace jdou z tohohle místa. Tady v těchto prostorách je televizní centrum. Střižny, zde přichází veškeré signály, veškeré televizní materiály, které pak díky těmto satelitním anténám dochází právě do vašeho televizoru. A sem do tohohle stanu by se nechtěl dostat asi nikdo z dakaristů. Červený kříž. Teď jste viděli celý dakarský bivak a tady jsme doma.